Zase majetkový poměry. Teď se dostanu sem na Jeleny. Majetkový poměry. Šeberovská AS, kde drtivým většinovým vlastníkem je rodina Ženíšku a Mrkvičku. Proč rodina Ženíšku a Mrkvičku? Protože jsou to potomci bývalých sedláků. Vracela se jim, komunisti jim sebrali ornou půdu, protože tady všude, my z Dendo si pamatujeme, jako malí kluci z Dendové vlastně dva, že tady byly pole. Čtyři dvory. Takže, slyšel jsem, ty taky, slyšel jsem, když se dostaneme sem, tak tady magistrát drží 5 hektarů velmi strategických pozemků, které vedou v šířce toho ukazovat a tímhletím směrem. Takhle tady drží 2 pruhy. 5-6 hektarů tam má magistrát, strategický pozemek. A zatím to nemám ověřený, protože se mi nepodařilo kontaktovat doktora Medonu, ale říkal mi to jakýsi úředník nejmenovaný z magistrátu, náramně se tím bavil. Tady je paradox, tady všichni víte, že je velký zemní val. Všichni moc dobře víte, že když se ten val tvořil, tak se tam uklízela stavba, výstavba Jižního města 1. Všechno možné je v tomto valu. Pozemky, val je hlavního města Prahy, pozemky pod valem jsou pana Ženíška, tedy rodiny Ženíškovic, a údajně na začátku prosince roku 2018 nejvyšší soud jako poslední instance řekl, že magistrát je povinen umožnit užívat pozemky pana Ženíška. To znamená odtěžit val. A magistrátníci hovoří o tom, že pokud tam nebudou nebezpečné odpady, o čemž dost pochybuji, tak odtěžení se bude pohybovat někde v rozmezí 2,5 až 3,5 miliard korun. Za to se běžně staví 2 stanice metra. Dobře, ale tím, že tam teďka je to zelená oáza, která brání, když to něco začnou stavět, tak všechen ten kráva a všechno půjde na jízdní město. Ale v té studii není plánovaný odstranění toho není, valu? Není, je to nová informace a studie zastavitelnosti vznikala v době, kdy tento údajný, říkám vám údajný, ještě to nemám potvrzení, rozsudek vznikal, jo? Protože my jsme to viděli vlastně na začátku prosince, jsme byli na magistrátu, takže už byla hotová. Ještě řekni, že ten Šeberov, že ta starostka napsala vlastně nějaký odmítací do... Šeberovská starostka k vyjádření se této studii zastavitelnosti napsala negativní hodnocení a hlavně má potíže s tím, aby tady rostla další doprava. Samozřejmě podle našeho názoru, a teď říkám, subjektivní pocity, teď jsem se snažil být ve faktech do teďka, subjektivní pocity. Máme tady jeden obrovský dopravní problém, a to je celý tenhle ten úzel. Všichni to moc dobře víte, že největší dopravní problém Jižního města je celý tenhle ten úzel. Čili je to křižovatka Čilská, Opatovská, na Jelenách, Hrnčířů a exit 2 na D1, kde stojí kolony, ale co vám budu říkat, jste místní. Akorát jiný to nějak obtížně chápou. Takže toliko k této studii a máš tím ještě něco další? Tak, to jsem říkal, že jsme dali za ADP nás zahromady připomínky, že vlastně odmítáme tady tu variantu B a máme i k tomu Ačku, máme spousta výhrad, třeba to, že my jsme chtěli najít na Praze 11 na radnici, aby ta studie řešila aktuální problémy, to znamená, aby nějak řešila ten konflikt toho nového Opatova, co tam se staví ten sklenka vlastně v blízkosti starého Chodova, to je P plus E, autobusový terminál na Chodově, na Opatově, pardon, a aby prostě nějak vzala ta studie potaz, že tady jsou vlastně ty zatížení toho prostředí, hlediska hluku a emisí, vlastně řešení vzduší na hraně limitů díky prostě tí frekventované dopravě. A ta studie to vůbec prostě nezohlednila a přestože je tady taková zátěž, tak navrhuje prostě takovouhle intenzivní zástavu.
Takže my jsme spustili na našich stránkách je petice, kde vlastně se řada, už to podepsalo asi 105 lidí, kde se vlastně můžete připojit do našich připomínkách nebo podpořit je. Jestli máte zájem, a tady nechám kolovat vlastně tištěnou formu těch připomínek, ono to je teda, samozřejmě ty mé asi 30 stránek, jo, tady je takový zuštěný a jsou tady ty dopisový archy. Tak kde máte zájem, tak... Můžu se zeptat na jednu věc.